Jsi pyšnej na tátu, jak to napsal? Je rok, rockstar není můj táta, to je můj otrockstar. Úplně polojasno. A byl na tebe hodnej při těch cestách? Strašně hodnej a já budu strašně hodnej na tu leštíku moderátorskou, ty když prý k volbám. Hele, a napsal ti to hezky ten text, nebo by se tam něco změnil? Napsal mi ho úplně nádherně, taky ti tam napíšu text, chceš? Budu tam mít nějakou svoji party, jo? Můžeš tam mít fantastickou nahatou roli, můžeš si tam zahrát. Dobře. Hele, kluci,